dobrý den. Je takový silvestrovský okýnko, třeba jsem myslel v čase, ale je to logický. Jsme u Pavlova a tímhle tím bych chtěl poděkovat za přízeň mého kanálu. I když já vím, poslední dobu ty videa prostě nevycházely, měl jsem svůj důvod, prostě osobní problémy, práce, nemoc. A znáte to všichni, není chuť, nálada a potom se něco pokazí, nechci být sprostý na kameru. A tím bych vlastně chtěl popřát do nového roku krásné. Všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky, hlavně pěkných záběrů, ať jsou krásné fotky, kdo někdo i fotí. A tím bych chtěl vlastně to poděkovat za trpělivost a určitě nový video v roce 2017 budou vycházet. Sice ne asi pravidelně, ale budou vycházet. Tak jo, tady máte ode mě malý dáreček, takovej pidi. Ty vole. Máte technické problémy.